No ano. Ano, maminko, je to tak, bude válka. No Miloš to nezachrání, ten už kandidovat nemůže. No co pak ústava, ale játra. Ano, já budu muset taky narukovat, generál je štváč. No to víš, že můžeš svýho Toníčka zachránit. Musíš volit Andreje. No, ano, jinak ti Toníček padne na flontě a přivežou ho žinkový rakvi. Maminťo, já už budu muset končit, jo? Tak koho budeme volit? Koho budeme volit? Šplávně. Tak pusinky, maminky. Tak. No nazdar, Andreji. Tak důchodce máme pořešený, máme posraná strachy. Jak? Jak málo? Přitvrdit billboardy? Generál chce atomovku? Ne, to je pičovina. Generál chce atomovku. Válka bohatě stačí. Koho bysme mohli ještě vyděsit? Ty vole, na mladý zapomeň, ty na tebe serou. No, jasně, děti postrašit můžeme, ty ale nemají volební právo. No není kde vrát, leda ubrat voliče generálovi. Hele, volá mi Žížela, ještě ti zavolám. Čau. Hafe! No nazdar, co chceš? Šéfe, já se omlouvám, ale tady začal padat sníh. Tady taky ty debila, kvůli tomu mi voláš? No jakože bych tady zůstal a nešel k volbám. Ses úplně posral? Nejpozději v sobotu naklušeš do Prahy a jdem podpořit Andreje. Každý hlas se počítá, ty vole. No když já bych stejně spíš volil... Žiž, mluv. Mluvíš, jak kdyby stejně nesral. No, že bych spíš volil generála. Cože ty hajzle? Když on je to fakt krásný chlap, no, tak jsem si říkal, že bych přijel až v neděli. No to si že mě děláš, prdel, ty vole, okamžitě. Vole, počkej. No máš pravdu, krásně chumelý. Víš co, Lubošku, tak na těch horách zůstaň, já ti dávám dovolenou. Jako fakt? No jasně, když jsou fantastický sněhové podmínky, kdy se nám to naposled stalo, viď? Chumelí krásně, tak si tam zůstaň a jezdi po kopečkách, jo? No díky šéfe, no my jsme tady s kamarádama a jsme tady jenom jedním autem, takže já bych musel... Jasně, no. Šéfe? Zima je v lese, tyrytoryra. Andrej, nazdar! Ale tak Žížela měl fantastický nápad, zůstal na horách. No čo to asi znamená? To znamená, že když zůstal na horách, tak není v Praze. Ty vole, ty to nechápeš? Ten kokot chtěl volit generála, ale když zůstane na horách, tak volit nepůjde. Yes, přesně. Potřebujeme, aby to napadlo víc lidí. Když se ve městech dozvědějí, že je sníh, tak se na volby vyserou a pojedou lyžovat. Takže co je potřeba udělat? Geniální sněhový zpravodajství. Všude bude sněžit, všude budou zavátý kopce, ty vole. Musíš obvolat všechny noviny, všechny rádia, vole, a zařídit to. No nejenom ty svoje, chceš být prezident, tak to obvolej pěkně všechno, celý kartel, ať uděláme z toho český Aspen. Azuro, vole, Bombardino, všem, vole, poteče ušima, vole, prdelí. No, chumelenice, vole, šílená, vole, děvky, chlast, vole, chlebíčky. No přesně, vole, nová kampaň. Bude válka, bude sníh. No jasně, že ti budu dělat kancléře, ty drndo. Tak jo, uvidíme se na hradě. A makej. Čus, pičus. Je doba, dejte to sem. Cukr v tom. Vám se asi taky líbí ten generál, co? No nedělejte se. Víte co? Tak za trest pojedete na hory, do pece. Tak, check in v pátek ve 2, check out v sobotu ve 2, polopenze. A užijte si to, leňucho. Hm?